Křesťanské sdružení mladých lidí IMKA spolu s celonárodním pořadatelem spolkem Strollering uspořádalo v Ústí nad Labem závody kočárků ve sportovní chůzi. Akce s kulturním programem, soutěžemi a živými zvířaty proběhla v parku na severní terase a zúčastnili se jí desítky nadšenců. Soutěž podpořil městský obvod Severní terasa i statutární město Ústí nad Labem a řada dalších partnerů, díky kterým mělo odpoledne nezapomenutelnou atmosféru. Hlavně díky za zapůjčení prostoru parku paní starostce městského obvodu Severní terasa, děkujeme za přispění. Musím zmínit města Ústí nad Labem a firmy Severočeské vodárenské společnosti, která taky nemalým příspěvkem přispěla. My vlastně se můžeme letos pochlubit, řekla bych, největší účastí na těchto závodech. Připravili jsme jak soutěže pro děti, tak samotné závody byly vlastně ve třech kategoriích. Musím moc poděkovat všem organizacím, kteří se zapojili. Byly to vlastně hlavně pro rodinné organizace. Musím zmínit Dobrovolnické centrum, klub Želvička, rodinné centrum Slunečník, Kiwanis klub. Neráda bych na někoho zapomněla, bylo jich opravdu moc a já jim tímhletím chci velmi poděkovat za tu účast, za to, že nám připravili ty soutěže pro ty děti. Zvířátka lidem moc děkuju za to, že byli ochotní přijet i v tomhle počasí k nám. Jsem moc ráda, že nám nepršelo, takže díky bohu za to. Soutěžilo se v kategorii maminek, tatínků i rodinných týmů. Tatínek, který letos ve své kategorii zvítězil, se k závodění s kočárkem odhodlal pár minut před začátkem. Bylo to spontánní rozhodnutí dnešního dne. Závody kočárků se v Ústí nad Labem vydařily, shodli se na tom všichni přihlížející. Myslím, že to je úplně fajn, že se maminky neměly nechat odradit ranním ošklivým počasím a určitě příště všichni doražte. Tady skvělá atmosféra, zvířátka, skákací hra, spousta soutěží pro děti, vyžití, takže příští rok na viděnou.